Herní série Drakengard a její spin-off Nier ve svém světě pokrývají dost velký časový rozsah. Od chronologicky prvního Drakengardu 3, který se odehrává kolem roku 1000 a je to severská fantasy, se příběh série postupně dostává až k Nier Automata, který je zasazen kolem roku 11945. Zde Zemi napadly mimozemské životní formy a lidstvo bylo nuceno se stáhnout na měsíc. Planetu nyní ovládají mimozemšťany vytvoření roboti. Lidstvo mezitím vytvořilo jednotky androidů, kteří mají získat Zemi zpět. Právě za jednoho takového androida, válečnici s označením 2B, se vydáváte bojovat za znovudobytí modré planety. A ano, vážně se dá během jedné série dostat od draků, elfů a víl k válce androidů proti armádě robotů, kterou vyslali na Zemi mimozemšťani. To je prostě šílený génius jménem Yoko Taro. Nier Automata je akční RPG a taky stíhačková arkáda a bullet hell střílečka a k tomu taky plošinová skákačka. To se může zdát jako celkem myšmaš, ale funguje to velmi plynule a udržuje to hratelnost neustále svěží. Ano, občas se kamera nepřesune tak, jak bych si představoval, ale to je jen pár případů na několika konkrétních místech. Většinu času si užíváte příjemné rozvržení hry, kdy se střídají akční pasáže s odpočinkovými plošinovkami a občas se do toho zamíchá nějaký ten boss fight. Boss fighty pak využívají celé toto spektrum hratelností a bossové jsou tak většinou unikátní. Hlavní část hratelnosti tvoří průzkum světa a hack and slash souboje. Jelikož za titulem stojí Platinum Games, kteří nám přinesli tituly jako je Bayonetta nebo Metal Gear Rising, tak je kvalitní soubojový systém samozřejmostí. Každá zbraň, od těch lehkých a rychlých až po ty těžké a pomalé, má svou vlastní sadu útoků a specifická komba. Stejně tak boj na dálku, kde máte také výběr z několika bojových modulů. Pokud se vám kombinace boje na blízko, boje na dálku a používání předmětů dohromady nedaří, nižší obtížnosti dovolují nainstalovat čipy, které automatizují některé funkce vašeho Androida. Ať už je to automatické míření, nebo používání obdobovacích předmětů, když vám klesne zdraví pod určitou hranici. Když poprvé projdete ke konci, můžete si myslet, že přibližně 10-hodinová hlavní příběhová linka není nic moc. To jste hru ale ani náhodou nedohráli. New Game Plus tady slouží jako pokračování. Například po druhé, sice projdete ten stejný časový úsek, ale jste svědky jiných událostí z pohledu jiné postavy, a to parťáka hlavní hrdinky z prvního průchodu, který má označení 9S. 9S je oproti 2B méně zaměřený na boj, ale za to umí hackovat jiné stroje. Může je tak obrátit na vaši stranu, přímo je ovládat, anebo je prostě a jednoduše odpálit. Hackování provádíte pomocí minihry, která přidává opět další vrstvu hratelnosti. Propracovat se tedy k tomu pravému konci je cesta skrz několik příběhů více postav a jejich konců. Skutečnou obsáhlost hry si tak uvědomujete postupně, protože s tímhle metapostupem přichází jeden zvrat za druhým a hlavní zápletka přijde až později a tak dramaticky, že se váš první průchod hrou začne zdát jako malá seznamovací kapitolka. Nier Automata je zasazen do rozmanitého světa, který se postupně mění a odkrývá stále nová místa. Svět, kterému už dávno nevládnou lidé a je ovládán roboty, má tu správnou postapokalyptickou atmosféru a je krásně zpracován do malých detailů. Různá zákoutí skrývají spoustu tajemství. Tato detailnost a rozmanitost více než vyváží rozlohu, která by se mohla zdát menší. Nedílnou součástí světa jsou samozřejmě i jeho obyvatelé. Během plnění sidequestů potkáváte většinou stroje, které často představují karikatury lidských vlastností. Dialogy tak nabízí kontrastní směs humoru, zasazeného do temného existencialistického příběhu. Jelikož je častým cílem humoru absurdita chování lidstva pro čistě logicky smýšlející androidy a téma příběhu je pochybování o smyslu veškerého vašeho snažení, je pocit z tohoto světa docela unikátní. It is a device that propels humans on rails at high speeds for the purposes of amusement. It was commonly referred to as a roller coaster. Humans sure are strange creatures. Když k tomu všemu přidáte ještě naprosto úžasný soundtrack, který atmosféru světa posouvá ještě dále, dostanete zážitek, který vám rozhodně můžeme doporučit na plných 5 bodů z 5.